vás vítám na dámském buduáru v takzvaném Bíhatu, což jsou ubytovací prostory českých vojáků zde na základně Schenk. Tady tato část toho domečku nebo Bíhatu, který je vlastně postavený z dřevotřísky, je to náš přechodný domov na dobu půl roku. A to, jak jednotliví vojáci bydlí, jakýsi udělají prostředí, tak ve své podstatě záleží jenom na nich, jak moc soukromí a jak moc pohodlí potřebují. Takže my tady v tomto prostoru bydlíme nás pět žen, každá máme tady takový malý koutek, asi tak 3×2 metry, a do kterého se vám vleze přesně tak postel, stolek, skříň. Ale je to vaše soukromí a místo, kam se můžete jít schovat, když potřebujete být sám. Sociální zázemí tady na základně je velice dobře zajištěné. Máme tady koupelny, máme tady sprchy. Kdykoliv, kdy potřebujete, musíte vyjít ven z toho Bíhatu, což je naprosto bez problému, když je venku krásně teplo, je léto, trošičku problém je v momentě, kdy prší, nebo když jsme tady měli jarní plískanice, tak to se vám určitě z tepla postele nechce, ale po nějaké době si na to člověk zvykne. Ve své podstatě to gro těch patrol, které jsou realizovány společně s civilními experty provinčního týmu, tak jsou velice, velice podobné. V žádném případě se nedá říct, že je to rutina, ale vždycky se jedná o ostrahu a doprovod těch civilních expertů na nějaké jednání nebo na nějaký projekt. Jak vidíte, musíme se pohybovat v neprůstřelné vestě s helmou na hlavě a v doprovodu vojáků. Musíme pravidelně jezdit jednotlivé projekty kontrolovat, protože standard afgánského stavebnictví není tak vysoký jako standard toho českého. Je to základní dívčí škola Hasany Basry, to je jedna ze dvou dívčí škol, které má české PR tým na starosti. Bylo to v podstatě projekt, který se vybudoval na čisté louce, to znamená, že to bylo úplně od začátku vystavěny základy českého PR tým. Jinak je to základní škola, to znamená, že to slouží pro dívky od 1. do 6. třídy. Samozřejmě, že to ve své podstatě paradox je, že se pohybujeme v obrněných vozidlech a neprůstřelných vestách. Ti místní to respektují, chápou naše pravidla, které my musíme dodržovat, ale v momentě, kdy to jednání probíhá, tak i my dáme najevo to, že máme v ně důvěru a samozřejmě, že ta balistika v průběhu jednání jde dolů, protože nemůžete někomu říkat, že jste mu přišel pomoct a že mu věříte a přitom být ozbrojený. Mimochodem, co říkají muži, protože tady jsou sami učitelé, co pokládám, co říkají muži, když budou jednat se ženou? A byla jsem tady několikrát v této škole, nikdy s tím problém neměli a uvidíte sám, myslím si, že žádný zásadní problém v tom nebude. Oni jsou na to, oni ve své podstatě jsou zvyklí na to, že my jsme jiná kultura, že u nás může být žena na jiné pozici, protože přece jenom vojáci ISAF už tady působí nějaký ten rok a stejně tak v rámci provinčního rekonstrukčního týmu řada našich civilních expertů jsou právě ženy, které ty projekty řídí, takže prostě naučili se to respektovat a problémy to nepůsobí. Ale místo helmy si dáte šátek? Protože zase já chci projevit to, že respektuju jejich tradice a nechci je žádným způsobem uvádět do rozpaku, tak ten šátek použiju. Mr. Director, in 2009, we delivered to your school equipment and books. Among stasu kumaki kitabuna, stasu kumaki shancho. $9,000 for library high school. Do Afghánistánu jsem přijela budovat blaho afgánského lidu. Ne, je to obrovská zkušenost. Jednak pracovní, je to zkušenost poznat nové místo, je to můj první pobyt v Asii, takže to všechno dohromady prostě je obrovská životní zkušenost. A i mě docela lákalo vlastně poprvé být v nějakém armádním prostředí, protože to byla taky jako novinka, pro mě jsem nikdy předtím nezažila. Já jsem nastoupila na náhradní vojenskou službu, v té době mě bylo 25 let. A nastoupila jsem společně s vlastně
budoucími absolventy Univerzity obrany a byla nás tam skupina asi, já nevím, kolem 20 žen, které vstupovaly do armády, které jsme byli poněkud starší než ti, a budoucí studenti. A bylo to takové, jako, že jsme si říkali, kde to jsme, co to je. A na druhou stranu to bylo takové dobrodružství, dělali jsme spoustu věcí, které by v normálním životě normálně člověk nedělal, takže jsem si ani tak nějak úplně neuvědomovala, jako, co všechno mě čeká, to přišlo až potom během let. Prostě to bylo takové hledání sama sebe. A zkusila jsem tu cestu v té uniformě a myslím si, že jsem se snad i našla. Tak nějak jsem chtěla buď policii nebo k armádě a nakonec mě vzali k armádě. Moje činnost je v týmu EOD, což jsou pyrotechnici a jezdíme, zajišťujeme český kontingent a americký kontingent. To je docela jako vlastně jedna z nejnebezpečnějších prací tady v Afghánistánu, hledat tyhle ty věci, ne? No, to hledání je docela zajímavé. Už jsem se ocitla v situaci, která byla velice nebezpečná. Ocitli jsme se v přestřelce a vojáci mi tehdy zachránili život. Když člověk ví, že prostě slyší raketu a spadne to někde daleko, tak si říká, dobrý, prostě jdu do bunkru, posedím si tam těch 20 minut, tak je to v pořádku, ale pokud a stalo se to naštěstí ne zase tolikrát a ten výbuch slyší strašně blízko, tak si říká, co když se stalo něco někomu, koho znám. Bylo to před lety v Afghánistánu, nebyla to bojová akce, ale byla to situace, kdy jsme se dostali do sesuvu půdy a vlastně laviny, velké laviny kamenů. Během toho sesuvu jeden z našich vojáků zemřel a jeden byl těžce zraněn a my jsme vlastně zhruba 16 hodin čekali na to, na medevak a na to, než nás někdo z té situace zachrání. A tehdy jsem se určitě jsem se bála o život. Specifický pro ně je, že jsou to ženy a že se na ně trošičku díváme jako na ženy a ne jako na vojáky. Já mám spoustu kolegyň a nemůžu říct, že by měli jinačí problémy jako ostatní vojáci. Nesetkal jsem se s ničím, krom toho, co biologicky přináleží ženám, že by byly jinačí. Zbytečně podceňujeme. Jednoznačně. Naopak, a to není zkušenost měsíce a půl pobytu v misi, je to zkušenost moje z armády, jsou preciznější, ambicioznější, přesnější v práci, pečlivější. Tak pozitiva jsou určitě to, že mě to nějak zocelilo. Získala jsem celou řadu zkušeností, které bych asi na jiném místě ve světě nezískala. A negativa, to asi zmínil každý, ztráta soukromí, nemožnost vidět se s rodinou a s přáteli tak, jak bych chtěla. Úplně první zážitek, to ještě nebylo ani v Afghánistánu, když jsme byli vlastně na cvičení s vojáky v Česku a šli jsme na oběd. Já jsem měla červený svetr a vešla jsem do jídelny úplně plné vojáků v tom červeném svetru. A to prostě víte, že všichni ví, že tam nepatříte, že jste jiný. Že člověk má vlasy, není v kaky ani pískové a vypadá jako ženská. A prostě ta pozornost tady je. Těšíte se zpátky domů, jako zase do toho normálnějšího vojenského života? Tak kdo se netěší? Budeme tady prakticky někdy do poloviny srpna. Pilot by měl mít hášení, milé dámy. Už jste zase úplně obyčejné, tlusté a ošklivé a doma se vás nikdo nevšimne.